Studentům vysokých škol i podstatné části jejich profesorů, kteří se připojili k iniciativě za svobodné vysoké školy, se nelíbí nové reformy vysokých škol, které připravuje ministerstvo školství. V prohlášení, které studenti vydali, stojí například toto. Za svobodné považujeme vysoké školy tehdy, rozhoduje-li akademická obec s patřičným zastoupením studentů, vyučujících i vědeckých pracovníků o všech důležitých otázkách školy demokraticky a nezávisle na politických a ekonomických tlacích zvenku. Současná vláda prosazovanými změnami vysokoškolských zákonů tyto svobody zásadně ohrožuje. Nám se zásadním způsobem nelíbí ty dva věcné návrhy, které mění podobu vysokých škol, konkrétně se jedná o zákon o vysokých školách a pak finanční pomoci studentům. Nám se nelíbí ty zákony, protože mění zásadním způsobem podobu vysokého školství a řadě studentů vysoké školství bude znemožněno. Základní problém je v té akademické samosprávě, nepochybně. Tady se sice neomezí výrazně pravomoci těch současných orgánů, ale posílí se pravomoci vnějších orgánů. To znamená, najednou tady budou chod těch vysokých škol ovlivňovat lidé, kteří tomu prostředí jaksi vůbec nerozumí. Za druhá věc je, že se celkově přenastavuje ten takový mocenský mechanismus, jak fungují vysoké školy směrem k biznisu, směrem k finančním institucím. Součástí připravovaných reform je i otázka školného, které v této podobě signatářům iniciativy taktéž nevyhovuje. Myslím si, že to školné, proti kterému protestujeme spíše v této podobě než obecně, neboť sdružujeme i studenty a pedagogy, kteří pro školné v určitých podobách jsou, tak ale je až zástupný problém, na který se domnívám, je tady nedobrá snaha převést tu pozornost, proč se tady, jak si řekněme, bouříme. Studenti kromě textové výzvy vytvořili i videovýzvu, kterou je možné shlédnout na YouTube či šířit pomocí sociálních sítí. Problém návrhu nevězí v detailech a formulacích, které by snad lépe podal či vysvětlil chytřejší ministr. Ne, odmítáme ideový základ vysokoškolských reform, jejich cíle i způsob prosazování. Vírou ministerských reformátorů je přesvědčení, že tržní princip a manažerské řízení jsou nadřazeny ostatním organizačním principům společenských institucí. Iniciativu za svobodné vysoké školy už také podpořila řada osobností, například Tomáš Halík, Jan Keller, Olga Somerová, Václav Malý, Vít Klusák a další. Ti všichni politiky vyzývají, aby současné věcné záměry reform ještě zvážili. Cíl je, jak si dostat je pod určitý tlak, aby si uvědomili, že toto není prostě vhodné přijmout. Veřejnost samozřejmě se může připojit tím, že podepíše naše prohlášení, které bylo zveřejněno tedy na našich webových stránkách za svobodné vysoké školy CZ. Nejlepší způsob podpory je, že prostě veřejnost projeví zájem o dění na univerzitách.